všichni dovnitř, ozvěte si všichni známe, my vám dobrou radu dáme, nebo právě otvíráme, prodáváme, vyděláváme, co to chcete, tak to máme, co nemáme, objednáme, všechno známe, všechno víme, poradíme, posloužíme. Dál krámek v naší ulici, v něm pání buřty s hořčí a bombony a sýra sladký má. Tam chodíval jsem po tajích a jak to kluci dělají a ochutnával ogórek vlád. A pro mou duši nevinnou pan vedoucí byl hrdinou, když po obědě začal prodávat. Měl jazyk mrštý jako bič a já hrozně celý pryč a toužil jsem se prodavačem stát. 5 deka, 10 deka, 20 deka, 30 deka, kilo chleba, kilo cukru, 1 rohlík, 1 deka, všechno máme, co do světa, to chcete jen si radši říct. 4 kilo, 10 kilo, 20 kilo, 30 kilo, nalážíme, zabalíme, klaníme se, to by bylo prosím dětně mohli tak 11 deka víc. Já nezapomněl na svůj cíl a záhy jsem se vyučil a mohl být ze mě prodavačů král. Jenomže jak běžel čas a zaslechl jsem huby hlas a z nenadání na jevišti stát. I když nejsem králem zpěváků, teď zpívám staršou pešáků a nikdo vlastně neví, co jsem zač. Mě chlopec přeje do uší a mnohý divák netuší, že mu vlastně zpívá prodavač. 5 deka, 10 deka, 20 deka, 30 deka, kilo chleba, kilo cukru, 1 rohlík, 1 deka, všechno máme, co do světa, to chcete jen si radši říct. 4 kilo, 10 kilo, 20 kilo, 30 kilo, nalážíme, zabalíme, klaníme se, to by bylo prosím dětně mohli tak 11 deka víc. Vím, že se život rozletí a s ním v konci století, kdy nikdo nevidí, co je chlap a zhon. A dětem líčí babička, jak vypadala strautíčka a to byl vlastně starý gramofon. I kdyby v roce 2000 byla věta opozice, obchod je věc stále kvetoucí. Už se vidím, to je krása ve výloze, nápis hlásá Michal Tučný, odpovědný vedoucí. 5 deka, 10 deka, 20 deka, 30 deka, kilo chleba, kilo cukru, 1 rohlík, 1 deka, všechno máme, co do světa, to chcete jen si radši říct. 4 kila, 10